Dáša tady ještě píše, rozveďte krizový plán, říká to lidem vlastně vůbec vůbec něco? Tak co to je, Michale, krizový plán? Co je to krizový plán? Ale ty to, já si myslím, že jsi to krásně popsal. Já si myslím, že krizový plán je především o tom, identifikovat si ty rizika, který mám a který ohrožují mě, moji rodinu a moje finanční cíle k každým těm rizikům potom popsat scénáře, jakým způsobem vlastně se proti tomu riziku chránit a co dělat, když. Jo, to znamená, jak jsi říkal, pokud já teď zemřu, tak co to vlastně znamená pro mě, co to znamená pro mou, pro mojí pozůstalí, pro mou rodinu, ať už nejenom finančně, spoustu lidí, co se teda setkávám a hlavně třeba na těch pobočkách, když jdu řešit tu pojistku, tak na těch přepážkách to řeší hlavně finančně. Tak kolik chcete, když zemřete? No, tak co tam dáme? Milion, dva, tři? Ale já si myslím, že ještě mnohem důležitější je vůbec jako uvědomit si ten scénář a tu situaci. A já vím, že to je hrozně těžký a není to téma, který, jako který by se lidi tak jako bavili po večerech u dobrýho vína, tak co já budu dělat, až zemřu, nebo přijdu o nohy, ale je, myslím, že to téma je hrozně důležitý, samozřejmě s dětma ještě o to víc a myslím si, že co nejvíc lidi podceňují je, že vždycky se řeší, když se stane něco jednomu nebo druhýmu, ale málo když jsem se setkal s tím, že by ti lidi řešili, když se stane něco obou dvou. Hmm. A to je vlastně nejvíc v prdeli, když prostě te, nech, nikomu to nepřeju, ale když umřou oba dva rodiče a jsou malí děti. <těk> A tam je tam prostě je tolik otázek a tolik věcí, které je potřeba vyřešit. A hlavně, ono, já si myslím, že spoustu lidí si vůbec neuvědomí, až, až, ve chvíli jenom, dokud se nezeptá sami sebe na tu otázku, že třeba nemají nikoho, kdo by se o ty děti postaral, že třeba nemají rodiče už, anebo jsou nemocní ti rodiče, anebo bydlí hrozně daleko, na, nebo na to nemají peníze a tak dále. A vlastně dokud si tu otázku nepoloží, co se stane až, tak na to nepřijdou a díky těm otázkám pak může vyvstat spoustu dalších věcí a situací, které já bych potřeboval řešit a nejenom pojistkou, ona to pojistka nezachrání všechno, ale vůbec jako zvolením nějakého opatrovníka, zase s tou komunikací s těmi rodiči, jestli se teda o ty děti postarají, nepostarají, kolik peněz na to potřebuji, kde budu bydlet, jak ty děti zajistím, nebo jestli budu do dětského domova, nebo co s nima bude a tak dále. A toto všechno by mě měl nějak definovat ten krizový plán. To znamená, jak finanční plán mě definuje svoje finanční cíle a tvoří tu strategii, tak ten krizový plán mě tvoří tu strategii na to, abych vlastně ty finanční cíle a mou rodinu ochránil. Takže takhle bych asi definoval krizový plán. Jirko, chceš mi doplnit? No, můžu zkusit doplnit jenom trošku teda z vyššího takového jako levelu, jo? ten pohled na finanční plán. V podstatě se díváme na čtyři takové základní oblasti, který, by, který vlastně se nás každýho nějakým způsobem, v nějaký míře týká. A který samozřejmě můžeme zvažovat. Jo. Ty čtyři oblasti jsou, jsou vlastně ochrana týkající se vlastně vás samotných a vašich blízkých s čímž třeba klidně jako souvisí právě nějaké prostě pojištění a další věci. Jo? Může prostě to být náš zdravotní stav, ale samozřejmě je to prostě uh, i otázka nějaké bezpečnosti, prostě, kterou, uh, kterou, máme. Čím víc majetku máte, tím víc prostě tyhle ty faktory je prostě třeba brát v potaz a zvažovat. Uh, druhou tou oblastí je ochrana důvěrných a osobních data informací. O to speciálně v dnešní době samozřejmě nabývá obrovským způsobem na významu. A ať už je to prostě ochrana vašich osobních dat, typu dokladů, totožnosti a přístupů k účtu, hesel a dalších věcí, tak samozřejmě i to i pohled na nějaký důvěrný data, který máte. O máte samozřejmě spoustu citlivých údajů, informací, fotek, materiálu a tak dále, který prostě jako nechcete, aby se dostali nikam ven. A a samozřejmě jsou to věci, které se týkají nejenom vás, ale pak třeba právě i rodiny, dětí a tak dále. Ty dopady, když potom skutečně to dítě tohle třeba pocení, tak jsou, jsou fatální. Takže tohle je něco, s čím je potřeba určitě pracovat taky v rámci krizového plánu a nějakého plánu té rodiny. Měli by se samozřejmě zvažovat ochranu finančního majetku. O tom v podstatě mluvíme v každém tom díle. Mluvíme o tom, jak pracovat s finančním plánem, jak rozkládat rizika a tak dále asi nechci tolik jít do hloubky. A, a, pak se samozřejmě bavíme o nějaké ochraně vašich nemovitostí nebo nemovitosti jako takový, kde samozřejmě a, je potřeba zvažovat samozřejmě jak takový ty klasický rizika a, typu a, živel, krádež a podobně, ale samozřejmě a, jsou tady prostě další rizika právního typu a tak dále, který je potřeba prostě případně Brát potaz, čím víc toho majetku máte, tím víc je potřeba to případně zohledňovat. A, a když ty rizika vyhodnotíte, vyhodnotíte, které jsou pro vás spalčivý, tak přesně vlastně přemýšlíte nad tím, a, jestli budete cestou, a, že to riziko budete minimalizovat. To znamená, že přijmete takové opatření, které budou minimalizovat tu vaši expo expozici vůči tomu danému riziku a tomu, že nastane, a budou případně redukovat ty případní dopady. Jo? Když budete chtít řešit ochranu, Vás samotných, tak samozřejmě můžete řešit různé bezpečnostní opatření a další věci, tak abyste prostě nemuseli postupovat riziko, že nedej bože, jo, pokud máte větší majete, dojde k nějakýmu únosu vydírání a tak dál. A, a pak prostě tam ten a, bod číslo dvě a to je přenos toho rizika na nějakou jinou entitu. A to je nejčastější právě forma pojištění. Jo, to, že prostě řeknete, dobrý, takový riziko tady je, já ho prostě budu těžko minimalizovat, ale a, přenesu to na tu pojišťovnu, která v případě, že taková situace nastane, tak prostě mě bude plnit. No, tak to je vlastně jako by ten uh, krizový plán vlastně z vrchu, z horního jako pohledu. Já ho teď ukazuju samozřejmě z toho pohledu, jak my se na to díváme v oblastech wealth managementu vůči těm afluentním klientům a afluentním rodinám. Ale ono se to nás týká všech, jenom samozřejmě, když ten majetek máte menší, tak to prostě musí člověk vydělit, no, a nemusí řešit prostě těch věcí tolik jako takových.